Krásný letní den, půlka prázdnin za námi, utíká to úplně neskutečně a já tady mám něco, co bychom si společně měli rozbalit. Bude toho dost. Zároveň, co půjde, tak si rovnou vyzkoušíme i na mě, abyste to rovnou i viděli, jak to bude vypadat. Ale čím asi začnu, jsou moje nákupy, které tady ukážu pro formu. Já jsem je ukazovala na konci toho posledního vlogu. Takže si to jenom v rychlosti shrneme, za co jsem já za poslední dobu utrácela peníze. Mám tady od Jo Malone Musk Memento, tu nejčistší, nejkrásnější, nejmídlovější vůni na světě. Tohle teda moje druhý balení, který jsem si pořídila, protože to první už jsem spotřebovala. Jsem si tady pro něj sáhla do skříně. Já jsem tu vůni, mě teďka někdo začal volat. To je manžel, ne! Ach, můj bože. Protože mě manžel vyrušil, absolutně nevím, kde jsem skončila. Každopádně, tohle je prostě tak strašně krásná vůně, že jsem si ji pořídila, asi za 2 měsíce jsem ji spotřebovala. A teď jsem si jako říkala, že si ji budu šetřit, ale já prostě nemůžu. Já prostě nemůžu a ji musím používat. Já tu vůni zbožňu a jakmile mi nejde, nevím, co budu dělat, jako reálně uvažuji o tom, že si pořídím snad ještě jedno do zásoby. Bohužel butiku Jo Malone na Chodově už jsou vyprodaný, ale koukala jsem, že se dají ještě sehnat na internetu, takže jako případně budu doufat, že kdyby mi nějak velmi brzy došla, tak bych si mohla koupit ještě třetí. To se mi už dlouho nestalo s žádnou vůní. Už dlouho se mi nestalo s žádnou vůní, že bych ji takhle moc jakoby milovala a takhle moc používala. Takže tady vidíte, že ta moje láska a vášeň k Jo Malone je opravdová, ale co jsem se teda bohužel dozvěděla, tohle je Brit kolekce, kterou má Jo Malone každý rok. A já jsem se dozvěděla, že ten další rok možná Brit kolekce nebude. To přitom jsou ty nejkrásnější vůně od Jo Malone, tak to jako nevím, co budu dělat. Koupila jsem si i 2 věci na vlasy. Koupila jsem si tuhle fialovou masku, kterou už ode mě dobře znáte. Je to Redken Color Extend Blondage. Má teda to nový balení. Já jsem měla ještě to původní balení, ale předpokládám, že ta maska bude úplně stejná, jako byla ta původní, protože je to jedna z mých úplně nejoblíbenějších masek. Nejenom na blond vlasy, ale i tou péčí, tou výživou, tím, jak dělá krásný hladký vlasy. Takže mám tady další do zásoby a taky, abych vyzkoušela, když vám ji doporučuji, jestli je opravdu úplně stejná, jako byla ta původní, protože má teďka nový obal. A zároveň já se snažím spravit ty moje zničený vlasy, nebo ne zničený v tom pravém slova smyslu, ale prostě ty vlasy, jak mi teďka jako hodně padaly a jak jsou teďka takový jako jemnější, lámavější, snažím se je dát do pořádku, nejenom tím, že užívám ty doplňky stravy a tak podobně, ale říkala jsem si, že tomu fakt dám šanci a zkusím foukat přes kulatý kartáč, nebudu používat žádný ty jako volumizery a tak, prostě že si koupím kulatý kartáč, protože jsem žádný neměla a začnu ho používat, abych opravdu to dělala jakoby tím správným způsobem, který vám kadeřnice budou doporučovat. Takže já jsem si pořídila kulatý kartáč s tím teda, že já jsem měla specifický požadavek, aby měl jak kančí štětiny, tak nylonový štětiny. A takových jsem popravdě moc nenašla, vlastně jenom tenhle, Janeký, made in Italy. Je to teda kartáč, který má dřevěnou rukojeť, má tam ty kančí štětiny, má tam ty nylonový štětiny, oproti třeba kartáčům Balmain, a srovnávám to s Balmain záměrně, protože ta cena byla jako dost vysoká, podle mě stál okolo 1000 korun, což si myslím, že za kartáč je dost. A já to porovnávám s Balmain kartáčima právě proto, že to je vlastně jako podobná cenová relace a říkala jsem si, že u toho Balmain člověk jako očekává nějakou kvalitu, když to značku Janeký, těžko říct, jak se to čte, já ji vůbec neznám, jediný vlastně, co tak splňoval ten kartáč, ty moje atributy, proto jsem ho vzala. Co musím říct, že ty štětiny jsou jako mnohem tvrdší, že i ty kančí štětiny jsou jako mnohem tvrdší a tlustší a pevnější než u všech těch kartáčů Balmain, co mám. A na druhou stranu si říkám, jestli to jako není záměr, právě protože s tím kartáčem foukáte, budete do něj pouštět ten teplý vzduch, takže ty kančí štětiny jsou tlustší, pevnější, aby byly jako odolnější. Já jsem ho dneska zkoušela poprvé, takže já vám k němu nic moc jako neřeknu. Tohle je vlastně maximum, co já jsem schopná takhle s tím kartáčem a fénem jako vyfoukat přes kulatý kartáč do hladka, jestli to je úplně do hladka, to nevím, protože já vlastně jako nevím, jak to mám dělat a vždycky, když si chci nabrat nový pramen, tak musím jako pokládat ten fén, takže to je jako strašně takový krkolomný a nepraktický. Já prostě na to nejsem dobrá, ale chci tomu dát šanci, takže dávám tomu šanci s tímhle kartáčem. A moje poslední věc, co jsem si koupila, tak jsou tyhle bytový spreje od Bath & Body Works, o kterých jsem taky už mluvila mnohokrát a mnohokrát jsem vám je doporučovala, když potřebuji
potřebujete osvěžit vzduch v bytě velice rychle, velice efektivně a potřebujete, aby to u vás krásně vonilo, třeba když přijde nenadálá návštěva. Takže pravděpodobně ode mě už znáte, že jsou jako super. A já jsem si koupila 3 nový a ani jeden jsem vlastně jako by neměla. Říkala jsem si, že si nemůžu kupovat žádný jako jídelně vánoční vůně teďka, když je léto, takže jsem si vzala 3 takový jako víc univerzální vůně. Laundry Day, který voní jako vypraný prádlo, jako když vytáhnete mokrý vypraný prádlo a vyváží z pračky, tak přesně takhle to voní. Za mě je tohle můj favorit. A Thousand Wishes, což je vlastně vůně Champagne Toast, šampaňský přípitek, která je taková lehonce ovocná, je taková svěží, ale zároveň trošku ovocná, sladká, ne moc, a je taková jako bublinkatá. Tohle je hezká vůně, ale ve svíčce mi voní líp. Já se jako strašně opakuju, já jsem tohle všechno říkala na konci toho vlogu, takže já se omlouvám. Ale proč o tom hlavně mluvím, proč jsem to tady vytáhla, mám tady ještě tuhle Mahagony Vanilla. A na první přivonění mi to nepřišlo tak špatný, ale pak jsem ji zkoušela ještě jednou a ta vůně mi z nějakého důvodu vadí, jako kdyby byla strašně jako chemická, je taková až jakoby dusivá. Takže tuhle bych teda osobně nedoporučovala, byť vůně mahagonového dřeva a vanilky jsem si myslela, že bude něco, co mi vonět bude. Takže jako obvykle máme z nákupu a PR balíčku recenze, ale teď se teda vrhneme na ty opravdový PR balíčky. Já začnu touhle taškou od Dr. Denise Gross. Pokud jste neviděli, můžete mrknout na ten vlog, kde jsem byla pozvaná Sephorou na večeři právě s paní majitelkou a manželkou doktora Denise Grosse, s který bylo to uchvatný. Já jsem to víc popisovala v tom vlogu, takže tady už o tom mluvit nebudu. Ale chci vám ukázat, co jsem měla tady v taštičce. Jako první tady mám tuhle kšiltovku. SPF is my BFF. Můžete mi napsat, jestli si myslíte, že mi sluší kšiltovky. Dejte mi vědět, já budu ráda za váš feedback. První a nejvyhlášenější produkt od Dr. Denise Gross jsou tyhle Alphabeta Universal Daily Peel. To jsou ty ubrousky, ve kterých jsou 2 části, jedna s tím peelingem, s tou kyselinou a potom je tam vlastně jakoby neutralizér. Už jsem vám je recenzovala, že ty účinky mi přijdou super, že tam opravdu vidím tu exfoliaci a že ta pleť je pěknější, že to je 100% funkční peeling. Jediný, co jsem říkala, je za mě ta praktičnost, že to máte takhle jakoby v jednorázových ubrouscích. Na druhou stranu, teď, když jsem vlastně slyšela ten příběh za tímhle produktem, tak mi to taky dává mnohem větší smysl. Vy máte vlastně dokonalý množství, jakože dokonalý množství toho peelingu napuštěného v tom ubrousku, není ho tam ani moc, ani málo a pak tam máte dokonalý množství toho neutralizéru, který není jenom neutralizér, ale máte tam právě pečující složky, sklidňující složky, vlastně to, co se má o tu pleť postarat a je to vlastně komplexní a ucelený balíček, se kterým nemůžete šlápnout vedle. To teda v první řadě a za druhý, je to skvělý na cesty a za třetí, nikdy se vám to jako neskazí, bude to vždycky čerstvý, můžete to hodit do kabelky, do cestovní tašky, úplně kamkoliv všude a vlastně čím víc o tom, který mluvila, tím víc jsem prostě říkala, OK, to musím používat každý den. Oni mají samozřejmě i větší balení než jenom takový to malý, kde jich je 5, tohle je balení, kde jich je 30 a ještě mají balení, kde jich je 60, takže to potom cenově vyjde o trochu lépe. Tyhle oranžový jsou na normální nebo smíšenou pleť. V těchto oranžových je kombinace 5 kyselin v tomhle oranžovém pytlíčku a jako jo, těším se na to velice, mám z toho radost, že tady bylo tohle větší balení. A co jsem teda popravdě nevěděla, je to, že oni existují variace na ty pytlíčky. Ty oranžový jsou na normální smíšenou pleť a potom tady máme tyhle červené, které jsou, pokud chcete něco ještě silnějšího. V těch oranžových je komplex 5 kyselin, tady jich je 7 a je to takový to víc účinný sérum, takový to pořádnější, takový to, co volá moje jméno. Tohle bude pro někoho, kdo ví, že zvládne silnější peeling, jehož pleť potřebuje silnější a účinnější peeling. Já si myslím, že tohle bude něco přesně pro mě, protože moje pleť je zvyklá a snese toho hodně. Já jsem jich v té tašce měla víc, ale já už jsem 2 tyhle pytlíčky spotřebovala, takže mi tady zbyl poslední jeden pár ubrousků a asi si budu kupovat plný balení. Jako další tady mám Dr. Denise Gross AHA BHA Daily Cleansing Gel, což je prostě cleanser s kyselinama. Já miluju kyselinový cleansery. Já teďka dopotřebovávám od The Ingelis ten s tou kyselinou salicylovou a přijde mi, že je na můj vkus moc jemný. Já mám ráda ty aktiva v té skincare, aktivní látky, jako jsou kyseliny, jako je retinol. Prostě když tam jsou ty složky v dostatečné koncentraci, aby na té pleti něco dělali. Protože pokud nepotřebujete aktiva, tak vám
opravdu jako stačí levnější, takový ten jako basic krém, který bude třeba jenom hydratovat, ale pokud chcete vidět změny na té pleti, pokud se chcete zbavit nerovnoměrného tónu pleti, pokud se chcete zbavit pupínku, černých teček, chcete mít jako jednotnější tu pleť, hladší tu pleť, tak samozřejmě tam musíte mít ty aktiva. A z toho, co jsem se o značce Dr. Dennis Gross dozvěděla, předpokládám, že tohle by přesně mohlo být něco pro mě, že to bude čistící gel, ve kterém jsou ty AHA kyseliny, BHA kyselina, takže kyselina salicylová. A opravdu uvidím změny na té pleti i z toho používání cleanseru. Přece jenom cleanser je něco, co na té pleti nenecháváme, smýváme ho, takže uvidíme. Je tady napsaný, že se může používat ráno a večer a je na všechny typy pleti, což mi teda přijde docela zajímavý a zajímalo by mě, jestli už ho zkoušel někdo s citlivou pletí a jestli ho ta citlivá pleť snese. Vyzkouším to minimálně na mé pleti. Tak já vám nebudu lhát, jo, já potřebuju takovou tu LED masku, ona stojí asi 10 000 nebo 11 000, ale já ji asi budu potřebovat, to je vlastně taková ta LED terapie. Já tyhle vychytávky a přístroje a nástroje prostě můžu a asi to budu potřebovat a do té doby, než si ji pořídím, tady mám aspoň Dr. Dennis Gross. Tuhle Lift Repair Eye Mask, což je maska speciálně na oční okolí a měla by vyhlazovat jemný linky, jemný vrásky a měla by viditelně vypínat tu pleť po těch zhruba 20 minutách, co jich budete na tom očním okolí mít. Nebo teda 5 až 10 minut, je tady napsaný 5 až 10 minut. Předposlední, co tady mám, je oční péče s retinolem Visibly Lift Plus Smooth Dr. Dennis Gross Triple Correction Eye Serum. Jedná se teda klasicky o oční sérum, který ale obsahuje retinol ve správné koncentraci, právě proto, aby nedocházelo k podráždění toho očního okolí. Já vím, že teďka jsou velmi trendy takový ty videa, kde se jako říká, tohle nepotřebujete, tohle si nekupujte, takovej ten underconsumption. Ale já bych jenom chtěla říct, že pokud chcete účinnou látku, aktivní látku dát i okolo očí, tak by měla být v té správné koncentraci a zejména pokud se teda jedná o retinol. Když se budeme bavit vyloženě o očním okolí a chcete na něj používat retinol, tak je vždycky určitě vhodnější mít speciální retinol naformulovaný na to oční okolí v těch správných koncentracích, protože jasně, pokud máte klasický dobrý hydratační krém, tak ho úplně bez problému můžete dát okolo očí místo očního krému, ale pokud se jedná o ty aktiva, tak s těmi bych byla okolo očí rozhodně opatrnější. A tohle je tady napsaný Advanced Retinol a Ferulic. Tak já nevím proč, ale já jsem čekala, že ta konzistence bude krémová, ale není. Ta konzistence je lehonká gelová. Řekla bych dokonce, že bez olejů, že to je prostě jenom taková jako vodová, gelová textura. Kompletně bez vůně, ale já jsem si k tomu samozřejmě musela přivonět, to já jinak neumím, než si vonět ke všem těm věcem. Taková ta textura, která se hned střebá, takže nebude zatěžovat to oční okolí. Takže si myslím, že to bude ideální i pro někoho s hodně masnou pletí a kdo třeba trpí na to, že se mu dělají okolo těch očí mýlie v momentě, kdy si na oční okolí dá nějaký jako hutnější, těžší krém. Ale zároveň většinou, když chcete jakoby krém s retinolem, tak většinou bývají hutnější a těžší ty oční krémy s retinolem, takže tohle je rozhodně varianta a prý je tahle řada s retinolem u Dr. Dennis Gross velice populární. No a poslední, co tady mám, je Dr. Dennis Gross Derm Infusion Plump Plus Repair Lip Treatment, který jsem vám ukazovala na Instagramu. Já jsem to teda dávala i na TikTok a prostě řekla bych takových dobrých 70 až 80% lidí tam psalo, že nevidí rozdíl. Ano, rozhodně nemůžete očekávat, že vám cokoliv, co je lesk nebo balzám na rty, udělá stejný zvětšení, jako když si necháte rty napíchat normálně injekcema s kyselinou hyaluronovou, takhle to samozřejmě nefunguje, je to pořád lesk. Je to pořád lesk, ale tohle konkrétně je teda nejenom lip plumber, ale zároveň i péče. A já ho na těch rtech ještě mám, já ještě stále vidím, že mám trošku větší ten horní ret, než ho obvykle mívám, i když už vlastně na něm žádný ten produkt nemám. Jsem se aplikovala ráno, dám se ho teďka znova, je to vlastně jakoby průhledná péče, která lehce pálí, nelepí a viditelně vám jako zhydratuje a tak trošku jako plumpne ty rty. Nemůžete očekávat zázrak, nečekejte, že se vám ty rty zvětší nějak jako dramaticky. Samozřejmě, že ne, je to pořád jenom jakoby vnější zásah, je to pořád jenom lesk na rty, který trochu pálí. Ale na druhou stranu, v tomhle jsou i pečující složky a hypoteticky jsou v něm i takové složky, které by z dlouhodobého hlediska měly jakoby nabustovat ten váš vlastní kolagen, tu jeho tvorbu v těch rtech a ty by hypoteticky měly být jako po nějaký delší době používání jako větší, trvalé. Nevím, jestli tomuhle úplně 100% věřím, i když myslím, že Kerry říkala, že na to mají vyloženě studii, že při tom delším používání se opravdu jako rozmnoží ty kolagenové vlákna a ty rty pak vypadají plnější.
Uvidíme, já to samozřejmě budu testovat, ale popravdě, i kdyby mi to nezvětšovalo ty rty z dlouhodobého hlediska, tohle je přesně ten typ produktu, jako je Too Faced Lip Injection Extreme, a vy víte, že já o něm mluvím už třeba 5-6 let, takže první teda byly ty Lip Injection, pak přišly ty Lip Injection Extreme a já mám prostě efekt toho Lip Plumperu ráda a tenhle mi přijde opravdu velice dobrý a navíc i potom, co se mi setře z rtu, pořád cítím, že ty rty hloubkově hydratoval, takže za mě je tohle úplně skvělý. Ale říkala jsem to na Instagramu, řeknu to i tady, pokud nemáte rádi lip plumpy, tak samozřejmě tohle nebude nic pro vás. Já tady budu pokračovat ještě chvilku se skincare. Mě dorazil totiž tenhle nádherný, krásný balíček od Lancome. Absolute Soft Cream Collection. A je to takováhle krásná sada. Já se schválně potom podívám, jestli se dá tahle sada koupit. Doufám, že bude ke koupit, abych vám tady zase neukazovala jenom PR balíček, když tak to budete mít dole všechno. A je to vlastně kolekce k tomuhle Lancome Absolute Soft Cream with Grand Rose Extract. Za prvý se mi strašně líbí ta sadička a kromě toho plného balení 60 ml soft cream je tady vlastně i sérum, potom oční krém, tady je Revitalizing Eye Cream a potom je tady Lancome Absolute Rich Cream, takže tady máte vlastně všechny ty textury z téhle řady Lancome Absolute. Já jsem to chtěla otevřít. A podívat se s váma na tu texturu, ale mě to prostě z toho nejde vyndat, jakože mi to fakt nejde vyndat. Já už jsem to zkoušela a já to prostě asi nevyndám, já budu muset roztrhat tu krabičku a nevyndám žádnej z těch krémů. A to bych jako řekla, že to dělám docela silou a prostě mi to z té krabičky nejde vyndat, takže já to potom rozstříhám a určitě si dáme nějaký skincare okénko, kde budeme zkoušet všechny ty nový krásný skincare věci, které tady mám. To ale teda není všechno, protože ta taška je úplně plná. Já budu ještě chvilku pokračovat s Lancome. Mám tady tyhle Tint Idol, Ultraver, bronzer a rozjasňovač, který vypadají nádherně. Já jsem je viděla na vizuálech a za mě. Vy víte, že já mám slabost pro krásný rozjasňovač a krásný bronzer. A když je k tomu ještě v krásném balení, jako mrkněte na to. Tohle je Transforming Highlighter. I vevnitř má takovouhle krásnou růžičku, takový krásný relief a odstín je to 02 Medium Glow. Samozřejmě ho jdeme swatchnout. Musím říct, že textura je krásná krémová, je to teda pudrový rozjasňovač, ale ta textura je opravdu velice jemná. Myslím si, že nebude moc prášit právě proto, že má takovou tu jakoby mírnou krémovost v sobě. A tohle je teda odstín 02. Jdeme se podívat na ten bronzer, protože na ten já se velice těším. Očekávám stejné balení nebo velmi podobné balení jako u toho rozjasňovače. Je to tak, takže teď si jako říkám, jestli se mi to nebude plést, až potom budu v šuplíku sahat, protože to balení je úplně stejný, jakože fakt úplně stejný. Nicméně balení je to krásný, takže tomuhle bronzeru odpouštím. To vypadá pěkně, to vypadá opět tak jako krémově, byť je to teda pudrový bronzer, tak už takhle od pohledu ta textura vypadá moc pěkně. A opět je to Skin Transforming Bronzer v odstínu 02 Light. Mám takový pocit, že tenhle bronzer bude možná maličko, trošku mít červený podtón, což já v létě můžu, protože já se opaluju mírně do červená, ale uvidíme, jak bude vypadat ten swatch. Ten bronzer teda vypadá, že je kompletně matný, není v něm žádný lesk, možná takový ten jako přirozený lesk, ale není lesklej a nejsou v něm žádný třpytky ani nic jiného. Konec konců třpytky nejsou ani v tom rozjasňovači. To já musím říct, že se mi fakt líbí ta textura, ta jakoby krémově pudrová textura. A odstín 02 bude pro mě teďka naprosto ideální, trošku možná světlejší, ale o to právě lepší, že si ho budu moct v klidu navrstvit a budu ho moc nosit, i když nebude prostředek léta. Od Lancome tady mám i novou řasenku Hypnose Drama Extreme Volume Mascara. Já jsem nedávno testovala tu Tint Idol řasenku, ta mi přišla dobrá, jako nebylo s ní vůbec nic špatně, ale nebylo to, že bych si s ní sedla na zadek, takže já jsem zvědavá, jestli si sednu na zadek z téhle. Já si myslím, že tohle by měla být ta nová, která měla teďka nedávno uvedení. Má přírodní kartáček, takový jako mírně zahnutý, mírně zvlněný. Ale s řasenkama nekončíme, protože já tady mám další dvě řasenky a jsem za to teda upřímně ráda, protože od Yves Saint Laurent tady mám Lash Clash Extreme Volume Mascara, ale já jsem ji nedostala v klasické černé, ale mám tady jeden hnědý odstín
a jeden modrý odstín, na což se velice těším, protože vy víte, že já jsem teďka v poslední době zkoušela ty hnědý řasenky a žádná nebyla dostatečně hnědá. Tak uvidíme, jestli Lash Clash Extreme Volume Mascara od Yves Saint Laurent bude na můj vkus dostatečně hnědá a jestli ta modrá bude dostatečně modrá. Co jako musím říct, já mám prostě slabost pro krásný balení. Jakmile má něco nádherný balení, tak to jako dokážu ocenit a zrovna i Saint Laurent řasenky teda podle mě mají to balení fakt jako cool. Tohle je teda ta hnědá varianta, která vypadá krásně hnědě. I ten kartáček té řasenky vypadá, že bude hezky dodávat objem a ještě vám ukážu tu modrou řasenku. Já jsem na to hrozně zvědavá, jsem modrou řasenku neměla, ani nepamatuju. Jako reálně si myslím, že jsem modrou řasenku neměla třeba 15 let, jako už to bude možná i 17 let, už to bude fakt jako hodně dlouho, myslím si, že opravdu jako naposledy třeba v 15. Teď jsou ale barevné řasenky opět v kurzu a hodně, hodně trendy, takže já tuhle modrou 100% vyzkouším. 100% vyzkouším. A když už jsme vlastně u toho, já si jako myslím, že bychom klidně mohli vyzkoušet, že si přidám trošku toho bronzru, jak to na mě vypadá. Já si tady trošku opravím make-up, protože už je po celém dní takovej mírně onošenej. Tak ať máme hezky, čistý, krásný, čerstvý plátno a vyzkoušíme ten bronzer Lancôme v odstínu 02. Prášení je teda minimální. Je to dobře vidět, nemám trošku ještě přidat, abyste viděli ten odstín, tohle je fakt jakože hezký odstín. Na můj typ opálení právě teď, krásný odstín. Myslím si, že se bude dát i trochu navrstvit, protože mi přijde, že navrstvit jde, ale nemyslím si, že je zas až tak tmavý, že bych ho hned na podzim musela dávat pryč. Myslím si, že ještě na podzim ho budu moc úplně v klidu nosit a pokud jste světlejší, tak tím pádem 0,1 a podle mě teda vypadá moc hezky přirozeně, má krásný ten podtón. Já si ho přidám i tady na druhou stranu. Tady máte malé first impression a já si dám teda rovnou i ten rozjasňovač, když už jsem v tom, protože proč ne? Tak byť se takhle v kompaktu tváří trošku jako šampaň, tak na mý pleti mi přijde, že je do zlata. A opět, krásná ta textura, která se dobře zapracovává do pleti a dělá krásný lesk. Neříkám nic, jestli vás nebaví krémové produkty, tak jako teďka poslední dobou baví mě, tak možná nový pudrový rozjasňovač s krásným zlatým leskem. Tady ho nemám, tady ho mám, přidám si opět znova i na druhou stranu, ať ho nemám jenom na jedný tváři. A zároveň rovnou aspoň některé ty produkty uvidíte přímo na mě, než na ně dojde řada v nějakých vlozích nebo v nějakém líčícím videu. Giorgio Armani Prisma Glass High Shine Hydrating Oil Infused Lip Gloss, protože ano, trend olejů, lesku a dalších různých hydratačních, pečujících, výživných, lesklých věcí na rty. Ten je teďka v plném proudu. Ten vypadá teda krásně. Ten vypadá krásně. Ale obávám se, že bude vypadat krásně jenom do prvního momentu, než zapomenete, že máte na rtech rtěnku a přetřete si právě rtěnku nebo jiný barevný lesk, protože je takhle teďka dokonale průhlednej. Ale bojím se, že takhle průhledný a krásný nebude, až s ním skončím. Na druhou stranu jsem zvědavá na tu texturu, aplikátor úplně klasický, klasická pacička. Já jsem si setřela právě ten Dr. Dennis Gross Lip Treatment, aby jsme mohli vyzkoušet něco dalšího. Takhle vypadá Prisma Glass v odstínu, já jsem vám neřekla ten odstín, v odstínu 01 na rtech. A já tady tenhle Prisma Glass mám ještě v druhém odstínu. High Shine Hydrating All Infused Lip Gloss v odstínu 05. Giorgio Armani má vždycky to balení krásný a mám pocit, že Giorgio Armani je značka, která prostě miluje takový ten minimalistický přístup k tomu make-upu. Jdem ještě vyzkoušet rovnou i tenhle na rtech, protože i tohle vypadá jako moje barva. Ta konzistence, opět, řekla bych, že to je něco mezi leskem a olejem, ale je překvapivě tenká, ale zároveň na těch rtech cítíte. Určitě to není takovej ten typ produktu,
který je tak lehký, že o něm nevíte, že ho máte na rtech. Myslím si, že to je takový ten střed. A takhle vypadá odstín 0,5 na rtech. A ještě vám ho svočnu i takhle na ruku, abyste viděli pěkně ten odstín. Myslím si, že na těch rtech vypadá prostě jenom jako taková ta přirozená růžová, ale pěkně se rozlejvá, dělá takovej ten jako mokrej efekt, mokrej lesk, to já můžu. Ale ty třpitečky nebo ten lesk, ten potom na těch rtech zas až tak vidět není. No a ještě budeme muset vyzkoušet tvářenku. Já tady mám od Giorgio Armani Luminous Silk Cheek Tint v odstínu 53. A pane bože, i když já se trošku bojím, protože to je taková ta úplně pastelová, růžová, s hodně, hodně bílým pigmentem, jako rozhodně taková ta Barbie růžová, jakož je Barbie růžová, já ani nevím, jestli to bude vidět na tom foťáku, jak moc růžovej tenhle odstín je. Já jsem si vlastně od Giorgio Armani koupila jak tu konturu, tak právě nějakou tvářenku, ale myslím si, že to byla už nějaká starší, protože tahle lahvička vypadá jinak. Tak je to buď nová řada, anebo vlastně inovovali tyhle tvářenky a kontury do nových lahviček. Tak co, vyzkoušíme to spolu, mám to dát na ty tváře. Jako nemyslím si, že mi to dneska bude ladit s make-upem, i když si vlastně říkám, že jako proč ne, že jo, mám sice takový jako bronzovej, a na druhou stranu zkusit se má všechno, tak jo, tak já to udělám pro vás. Já se toho trošku bojím, protože ta barva je neskutečně zářivá, ale jdeme na to. Většinou jsou produkty Giorgio Armani spíš víc takový šír, právě takový ten modelkovský no make-up, make-up look, takže si říkám, že to jako snad bude dobře rozmazat. Jdem to vyzkoušet, já si tady beru štětec na krémovou tvářenku a rozmažeme to. Tenhle odstín 53, přesně tak, jak jsem čekala, je teda jakoby dost studený, což bylo očekávatelný. Vidím tu barvu skrz tu lahvičku. A myslím si, že jste to i sami viděli, jako úplně jednoduše, dostracená. Se rozmazal i přes ten make-up, který už mám na sobě a zůstal jenom takovej lehkej nádech barvy. Taková jako lehonce studená, lehonce růžová barva. Jako za mě to nevypadá špatně, vůbec jsem se nemusela bát. Dám si ho i na druhou stranu. Jo, je to tint, takže dám si ho i na druhou stranu a rozmažu. A přesně jak jsem říkala, je to spíš šír tvářenka, ale zároveň tu barvu tam vidíte a myslím si, že to vypadá pěkně. Z tohohle jsem v tuhle chvíli mnohem nadšenější, než jsem byla, než jsem ji vyzkoušela. No a já tady mám ještě Giorgio Armani stíny a to jsou ty stíny, já jsem je chtěla vyzkoušet. Já jsem o tom už určitě někdy mluvila, že je mám v plánu zkusit. Dostala jsem teda jenom jeden odstín a to třpitivej a já si určitě brousím zuby ještě na ty nějaký jakoby krémový, na nějakou jako klasickou hnědu, protože já stále hledám stíny, tekutý oční stíny, který aplikuju na víčko a nebudou se mi slévat, protože s tím mám docela problém a říkala jsem si, že je taky rovnou, i když už mám řasenku a nebude to úplně stoprocentní, tak myslím si, že to bude hezky vidět, když vám to ukážu nejenom na svoji na ruce, ale když vám to ukážu právě i rovnou na očích. Ale nejdřív vám ukážu takhle balení a ten aplikátorek. No a tohle je krásný takový jako perleťový odstín, který se jmenuje 12S. Tohle teda už nebudu riskovat bez zrcátka, možná půjdu o kousíček blíž. Jsem na tyhle stíny opravdu jako hrozně zvědavá, protože mě se velmi často většina těch tekutých stínů očních slívá, i když vlastně to, jak se jednoduše používají, jak jsou vlastně jakoby lehonký tím, jak jsou tekutý a zároveň jak se dokážou krásně lesknout, tak tímhle vším mě jako lákají a fascinujou a právě proto je mám pořád tendenci zkoušet rozmazat dostracená se 100% dá, schválně nebudu přidávat, nechám takhle lehčí vrstvu. Vzhledem k tomu, že už zaschnul nebo že cítím, že už je téměř zaschlý, 100% by šla přidat druhá vrstva, takže by se dal nanést i mnohem jako intenzivněji, ale já ho chci zkusit takhle v jedné vrstvě právě kvůli tomu, abych zjistila, jestli se mi začne v tom ohybu slévat nebo ne. Přidám takhle ještě na druhé oko. Začala jsem tohle líčení s takovým jako přirozenějším bronz make-upem a teďka už se opět třpitím a lesknu přesně tak, jak to mám ráda. Takhle teda vypadá na očích, já nechám ty oči chvilku zavřený, abyste si to mohli pořádně prohlédnout a tady máte
o tom ty stíny nasvočit, myslím si, že půjdou navrstvit do větší intenzity a pokud budou dobrý, kupuju i nějaký ten matný hnědý na takový to právě každodenní líčení, protože přiznejte se, kolik z vás používá ten trik s bronzerem, že vezmete krémový bronzer, uděláte si nějaký ten jako bronzing té tváře a trošku vezmete a dáte i na víčka. A já tohle dělám taky, ale pokud to dělám, tak pak musím to víčko pudrovat, protože ten krémový bronzer se mi vždycky slije v tom záhybu očí, takže jsem si právě říkala, že si pořídím nějaký hnědej, krásnej, krémový oční stín, který budu používat na ty víčka místo toho krémového bronzru právě z toho důvodu, aby se mi neslévaly. Tak snad takovej najdu brzy. Ježiš, tohle mám radost, tohle jsem tady teďka objevila, je to Yves Saint Laurent tušeklát, ježišmarja, jak já jsem ho milovala, já jsem jich měla tolik, já jsem ho měla minimálně třeba 4x. Pak jsem na něj tak trochu zapomněla, protože byl víc trend líčit se jakoby víc výrazněji, používat víc vrstev, byly trendy dělat si ty trouhelníky a popravdě ty korektory typu Yves Saint Laurent Touche Éclat nebyly jakoby až tak trendy a lidi po nich tolik netoužili, takže já jsem jako přešla volně s tou vlnou těch lidí a dělala jsem to, co dělali všichni ostatní. Ano, to zní jako hrozně, když to takhle říkám. Každopádně já jsem milovala Touche Éclat. Já jsem měla tohle rozjasňující pero i od Estée Lauder, i od Guerlain jsem si koupila. Všechny značky jsem měla, který to pero dělali. A teďka tady mám zpátky svůj krásný originál. Myslím si dokonce, že budu mít i správný odstín. Tohle je Touche Éclat Radiant Touch. Je to teda korektor, ale není to korektor v tom pravém slova smyslu. Já jsem ho dostala v odstínu číslo 2. Korektor v pravém slova smyslu to není proto, protože on nemá vyloženě jako zakrýt. Ono tam je nějaká krycí schopnost, ale zároveň to má být spíš takový to jako přirozený, projasněný. Neměl by se slívat, měl by nechat krásně rozzářený to oční okolí, jakože jste se dobře vyspali, nikoliv jakože máte korektor. A ano, i tohle si pamatuju, člověk musí chvilku klikat, než se dostane k tomu samotnému korektoru. Já vám ho tady svučnu, tak to bude vypadat hodně světle. Ale já mám podle mě na té ruce ještě trošku toho bronzeru. A tím, že se rozmaže víc dostracená, není zase až tak krycí, tak si můžete dovolit právě mít ten korektor o trošičku světlejší. Já si dám schválně tady trošku potoči, protože jak už jsem říkala, mám tenhle make-up celý den a zaslouží si osvěžit. A jenom zapracuju prsty. Touche Éclat je rozhodně takový ten extrémně tenký, extrémně lehký, extrémně neviditelný, necítitelný korektor, který má prostě udělat to oční okolí jenom fresh. Vidíte změnu? Já se na to nebudu ptát, protože mi zase nikdo napíše, že nevidí. Je tam. Myslím si, že je vidět, že se mi tak jako hezky prozářilo a sjednotilo to oční okolí. A co já pamatuju, tak mě se Touche Éclat nesléval a hezky mi držel, ale je pravda, že už to bude pár let, co jsem ho měla naposledy. Mám tady poslední dva produkty dekorativní kosmetiky, pak tady mám ještě pár kousků skincare. Lancome Lip Idol Squalant Velvet Butter Glow. Lip Idol Squalant Velvet Butter Glow, já si nejsem jistá, co z toho je ten název, jinak je ten název teda jako strašně dlouhý, pokud se to má číst celý. Každopádně tohle je balzámek. V jehož názvu je butter, takže já očekávám máslovou texturu. Krásně krémovou, takovou, co se jako rozplývá na těch rtech. Já jsem dostala dva odstíny, odstín 10, Keep It Glowy a odstín 30, Lissa's Coral Glow. Teďka jsem si všimla, že na tom balení je vlastně takový jako proužek, který ale zároveň poslouží jako zrcátko, protože se v něm normálně vidíte. Geniální. Tohle je teda ten odstín 30, Coral Glow. A tohle je odstín 10, Keep It Glowy. Mám takový podezření, že tenhle balzámek bude spíš průhledný, takže přesně ideální pro mě. Já už asi nebudu zkoušet na rtech, ale možná je vyzkouším takhle na ruku, abych vám ukázala swatch. Ano, tohle prostě bude průhledný, je to narůžovělý, úplně malička to. Nad to dám ten koralový, ale ten už je pigmentovaný víc, ten už podle mě trochu barvy na těch rtech dodá. Takže takhle odstín 10 a odstín 30. Já tak trochu doufám, že jsem nezapomněla na žádnou dekorativní kosmetiku, ale myslím, že mi tady zbývá už jenom skincare. Mám tady prý nějaké bestsellery od značky Kiehl's a to je konkrétně tahle Calendula Herbal Extract Toner Alcohol Free. Já si myslím, že už jsem tohle tonikum od Kiehl's měla, protože já jsem si dřív taky na Kiehl's velmi ujížděla. A ten Midnight Recovery olejíček a i ten denní, ten byl s tím bílým víčkem. Já jsem ty olejíčky milovala, mám tady, mimochodem mám tady Midnight Recovery, ten noční olejíček od Kiehl's,
který je pořád stejně dobrý, takže já jsem zvědavá na tyhle dvě věci, protože ty jsou na normální až masnou pleť, takže za mě ideál teďka na léto, na moji pleť, v zimě určitě potřebuji něco výživnějšího, ale teďka v létě se rozhodně víc mastím. Tohle je teda alcohol free toner a tohle je skin soothing and stabilizing emulsion, takže prostě hydratační emulze a zároveň je teda tady na ní napsaný, že by měla být vhodná i na citlivou pleť. Napište mi vaše favority od Kiehl's, zajímá mě to moc. Na co se mám zaměřit, co mám vyzkoušet, co milujete, co vám nesedí, všechno. No a poslední dvě věci, které vám ukážu. Kiehl's Truly Targeted Blemish Clearing Solution. Takže spot treatment na pupínky. Mně většinou nefungují spot treatmenty. Docela dobrá je ta Dermalogica a samozřejmě ty náplasti od Pisa, od ty skvěle fungují, ale vždycky tomu dávám šanci, vždycky to zkouším a pokud by něco bylo takového, že úplně se z toho posadím na zadek, 100% se to dozvíte. Tohle je Truly Targeted Blemish Clearing Solution Liquid Patch s 2% kyseliny salicylový, 4% niacinamidu a lékořicí. Já tak trochu doufám, že to bude vonět jako lékořice, protože já sice lékořici nesnáším jíst, ale mám ráda její vůni v kosmetice, což je zvláštní, já vím. Já jsem si k tomu musela jít přivonit, ale já normálně necítím nic, jakože vůbec nic. Je to úplně kompletně bez vůně, takže bohužel žádná lékořice se nekoná. A poslední skincare kousek Lancome UV Expert Supra Skin Invisible UV Serum SPF 50. Je to ještě zabalený, jakože zabalený, takže to budu muset rozbalit. A nůžtičky jsem si sebou dneska pro změnu nevzala. Minule jsem byla plně vybavená. Nemáte poslední dobou pocit, že se ty SPFka strašně zlepšily? Možná to je jako můj subjektivní pocit, ale dřív ty SPFka byly všechny takový jako hutný a těžký a ucpávaly mi pory. A teď mám pocit, že je tolik značek, jak těch jakoby dražších high-end, ale tak i takových těch klasických lékárenských značek, kdy ty produkty jsou fakt jako příjemný, jsou lehonký, krásně fungujou, nezatěžujou tu pleť. Vlastně je to jako super, jak se to vyvíjí a jak máme rok od roku lepší a lepší produkty, ze kterých můžeme vybírat. Tohle teda SPF 50 od Lancome, úplně vidím, že ta textura, jak je tekutá, bude opravdu chtít důkladně protřepat Invisible UV Serum. Balení krásný, malý, skladný, akorát do kabelky, do příručáku. A jdem se podívat, jestli je neviditelné. Já tady mám trošku třpytky, to omluvte. Na celý obličej byste si asi určitě dali víc než pár kapek, ale tady takhle na ruku to bude stačit. Krásně voní, to musím říct, že moc hezky voní. Ono konec konců většinou ty SPFka moc pěkně voní právě proto, aby zamaskovali takovou tu typickou SPF vůni, kterou spousta lidí nemá ráda. Ta konzistence je spíš jako krémový sérum. A lehce zasychá, nemám pocit, že bude vypadat mastně na pleti. Teď se to určitě hodí před létem, čím více SPFek, tím lépe. A my máme hotovo, to bylo krásných nových věcí. Samozřejmě nepotřebujete všechno, nepotřebujete ani polovinu, ani čtvrtinu toho, co já vám tady ukazuju. Já vám to ukazuju proto, abyste se mrkli na to, co všechno je nového, co vyšlo nového, na co se můžete zaměřit a z čeho si můžete vybírat. Já mám jako potřebu vám to teďka říct po tom, co jsem vám tady ukazovala. 40 minut, to video bude strašně dlouhý. 40 minut jsem vám tady ukazovala krásný nový make-up, tak bych jenom chtěla dodat, že 100% není potřeba mít to všechno. Vyberte si vždycky to, co je vašemu srdci nejblíž. Vyberte si to, co vás láká, co chcete vyzkoušet, co vám dochází nebo z čeho si prostě sednete na zadek. Vyberte si ten jeden úplně wow produkt, ale rozhodně není potřeba. Takovýhle množství rozhodně nepotřebujete všechno, ale já jsem ráda, že jsem vám to mohla ukázat, že jsme se mrkli na nějaký první dojmy, co a jak vypadá, jestli by se vám z toho něco třeba mohlo líbit a já vám to samozřejmě důkladně otestuju, všechno vyzkouším a zrecenzuju v nějakých dalších příspěvcích na Instagramu, ve vlozích, tady na YouTube a tak dále, to už všechno znáte. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mi palec nahoru, do komentářů mi napište, co vás zaujalo, co vás nezaujalo. Jestli vyšla nějaká letní novinka, i třeba z těch, který jsem tady neukazovala, kvůli který jste si řekli, teď okamžitě běžím a jdu si to koupit, jestli vás něco fakt jako posadilo na ten zadek, jak vždycky říkám. No a já končím, přestávám mluvit, už mě zase bolí čelist, mějte se nádherně, já vám přeju krásný zbytek dne a budu se těšit zase příště u dalšího videa nebo u mě na Instagramu. Ahoj!